Sakra, ještě jednou, anebo počkat. Moment, lidi, počkejte mi, vydržte mi u videa. Já si jenom tady vezmu toaletní papír, který jsem dostal od Filipa. Utřu si čočku a řeknu vlastně to, co jsem chtěl říct. Přemýšlím, co jsem chtěl říct. Napadlo mě prostě, proč nemůžou lidi s exekucema a schráněnýma účtama chodit prostě po Fínerce a nebo prostě po Liberci nebo prostě po Republice a třeba ukazovat lidem QR kód a sakra mě to zamklo. Ukazovat lidem QR kód a prostě žebrat, jo. Třeba o 10 korun. Při dnešních okamžitých platbách jako těch 10 korun na tom účtě je hnedka. Jo, takže jsem jako si říkal, že bych chodil po Fínerce s mobilem a takhle bych ukazoval QR kód a žádal bych lidi prostě, aby mi poslali prostě 10 korun, jo. Nebo třeba bych vyrobil QR kód 1 koruna, ale tam by mělo být jako na tom displeji napsaný jako QR platba 1 kačo, že jo. QR platba 1 kačo. A mělo by to být prostě takhle, lidi, mělo by to být prostě takhle, moderně, jo. Žebráci by měli žebrat moderně, prostě by ukázali mobil a člověk by buď to vytáhl ten svůj, nebo by ho nevytáhl. To by se lidi hnedka naučili, jo. Takže mě napadlo, že bych jako přijmul dar, prostě, že by mi někdo koupil tričko, na kterém by byl prostě QR kód mýho chráněného účtu, a tam by bylo prostě napsaný, tyjo, pobírám existenční minimum díky za každou korunu. Jo. Prostě nebo pobírám existenční minimum 2490 Kč měsíčně a díky za každou korunu. Jo, tak třeba tohle bych si prostě dal na záda s QR kódem. Prostě kdyby mě na ulici někdo zastavil a řekl počkejte a poslal mi peníze, tak jako já bych nebyl proti. A jako politik bych se to snažil prosadit, aby tohle prostě, aby to fungovalo, jo. S tím, že samozřejmě, když byste někomu takhle jako asi poslali platbu, tak byste chtěli nějakou jistotu toho, že to je prostě jako nachráněný účet a že to je prostě dar, jo. Takže asi v té QR platbě by mělo být tohle zakódovaný, mělo by to být nějak ochráněný prostě jako státem, jo, aby stát garantoval, že prostě když si tohle někdo dá na tričko, jo, takže to je opravdu dar, nebo něco v tom smyslu. Respektive, že vlastně když pak tím mobilem najedete takhle na čtečkou těch QR kódů, tak by vám tam naskočilo dar pro člověka, který pobírá měsíčně, jo, že by ta aplikace by toho člověka takhle přiznala, jo. Takže to by tam mohlo přibejít a prostě nestyděl bych se za to takhle prostě lidem zelektronizovat stát, jo. A to, že na to jdou Piráti jinak, to, že na to jde ODS jinak, to, že na to jdou ČSSD jinak a to, že na to jde ANO jinak a Starostové, že na to jdou jinak, to je jejich problém. Tohle je z mojí dílny, jo, a já to takhle předkládám prostě na internet. A to, jestli si to někdo prohlídne, neprohlídne a to, jestli to někdo prosadí nebo neprosadí, to je prostě lidi na vás, jo. To je na vás. Já jsem vám prostě svoje k tomu řekl.